Jack a zase Jack. Tátova hospoda, víte co? On je podnikatel, takže má hodně hospod. Chtěli jsme s kámoškama něco teda natočit, ale nemůžou ven, takže až zítra. A tady vám ukážem, kde budeme točit. Takže tady je všechno. Tohle je Radil. Jdeme natočit úchylný barány? Ne. Ticho. Ticho. Sklad. A to bude tak. No, zase to. Ne. No, světlo. Škoda, já tě vidím málo. A tady je zahrádka taková. Samozřejmě beránci, já si jich trochu bojím. Za mnou vždycky zdrhají. Tady to taky bude natáčet, docela je zima. Teď to trochu stopne.